To je ale krásná restaurace. Pane Češníku, můžu se vás objednat jídlo? Pro dva? Jo, jasně, pro dva. Dobře. OK, tak jo, díky. O, je, ahoj zlato. Jo, kde teda přijdeš? Už teda tebe čekám, už jsem objednal jídlo. Já vlastně nemám holku. OK, dámy a pánové, dneska se podíváme na speciální díl Scary Teacher, protože zjistil jsem jednu takovou věc, možná jste to někteří z vás věděli, možná to pro některé z vás bude taky novinka, ale naše paní učitelka T je sestra od našeho proslule známého souseda, aka Hello Neighbor. A jo, dozvěděl jsem se to až dneska, že je to jeho sestra a teďka mi to nějak už dochází, protože přece jenom je stejně ďábelsky zlá jako soused. A je pravda, že se vlastně vzájemně nějak doplňujou a v dnešním videu se podíváme na valentýnskou večeři společně s naším sousedem v jejím domě. Takže jí to zkusíme nějak pořádně překazit a zkusíme nějak pořádně vyprankovat. Jinak samozřejmě zase děkuji za aktivitu při sledování této série. Co říkáte na hranici 1000 lajků? Bylo by to super. No a já to asi nebudu nějak zdržovat. Budu moc rád, pokud se připojíte k členství, pokud byste mě tady chtěli podpořit a nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. A víte, co zase přichází? Přichází náš placák. Let's go! 3, 2, 1, teď! Tak jo, kdo si dal se mnou placáka, víte, co máte dělat, víte, co máte dělat. Házejte to na Instagram. No nic, a my se jdeme podívat na jednu valentýnskou hostinu. OK, jak už jsem řekl na začátku videa, dneska se pojáme na Valentine Special s tímto takzvaným Hello Neighborem, které už můžete vidět tady nalevo, jak se objímá s jeho dvojčetem, ale my bychom mohli začít tím, protože musíme to vzít samozřejmě po pořadě ty kapitoly, tak bychom jim mohli nejdříve vyupgradit její pleťovou masku a jak jinak byste chtěli vyupgradit pleťovou masku, která se dává na pleť, než to, oh shit. No vypadá, kdyby něco slisovalo, kdyby byl letos popelnice soused s kytici, kterou ukradl někde venku. Ale jo, je to on. Má trošku protáhlý obličej. A jo, jakoby vypadá to, že ona na něj vlastně čeká, což znamená, že on jakožto ten správný romantik, jako ten správný princ krasoň. Za sedmero horami, sedmero pouštmi, žil jeden krásný a nebojácný bojovník. Haha, to jsem já, princ krasoň. A ty seš, kdo? My si strapná ty blbče. No a my jdeme na to, musíme jí najít její face masku, ta bude samozřejmě v kuchyni a něčím jí vyupgradit. Já bych to viděl tak, že, hele, klíč, já si ten klíč radši k sobě vezmu, protože třeba se může hodit potom později, ale zase samozřejmě první věc, co musím udělat, to je klasika, musím prostě vzít tady crowbar a mám si vzít něco ještě jinýho, nebo, oh shit, jsem nechtěl, pardon, ne, asi jenom tohle. Paní učitelko, co jdete dělat? Co máte dneska v plánu? Řekněte mi to. Jdu se vysrat. Proskoč tam, Nero. Šup, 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 šup. Halo, dělej. Tak jo, běž. A první řadě musím najít koupelnu, protože tady koupelna, hele. A je to tady. Jo, tady je naše pleťová maska. A čím bychom ji mohli vyupgradit? Není tady něco, co bychom si mohli vzít třeba? Tady není vůbec nic, takže jdeme projít místnosti. Chtěl by to třeba, dejme tomu. Tady další crowbar, tady kladívko, to nechci. Já projdu všechny tyhle místnosti a třeba najdeme něco cool. Najdeme třeba něco cool, co bychom mi tam mohli, nebo s čím bychom mi to mohli zmixovat, ano, že nahoru. Nevadí, tak jo, co je tady? Tady je klíč, tady je polštář. Já je to prostě prolezu ty místnosti, hele, tady je další koupelna. Čus! To jsem já přesně, jo. Hele, tady něco je tohle. OK, krémy vezmu. A já bych tam nejradši dal lepidlo třeba. Vezmu třeba tohle a zkusíme jít lepidlo, protože ono, když si to nalezete na pleť a budete to chtít odlepit, nebo budete ona odlepit, tak to bude zatraceně velký problém. Protože si vemte, že máte pleťovou masku na obličeji a teď ji nemůžete strhnout, protože vám tam nějaký idiot dal lepidlo. A jo, ten idiot jsem já. Jdem si zahrát. Počkejte, počkejte, počkejte. Jo, jsem dobrý muzikant. Tady je další lepidlo. OK, já to prolezu ty místnosti takhle skrz naskrz, vám teda, že ji nepotkám v nějakým pokoji. A když taky slepím, nohy k zemi. A nebo jí dám páčit na předhlavu. Tady je naše fitko místnost a ona je zase dole, takže to je v klidu. Tak jo, a teďka, co teďka musím udělat? Teďka ji to potřebuji namixovat pořádně, aby měla pleťovou masku hotovou. To je znamená, že já si vezmu lepidlo, jim to do tohle a tohle, hodím třeba do tohle. To je asi make, já nevím, co to je, holky, co to sakra je, já se nevyznám v make-up věcech, takže já úplně nevím, jako co to je teďka, ale bude to něco make-upujícího asi, nějaký pudr nebo něco. Já fakt nevím, holky, jestli víte, mi to napište do komentářů, ale já teďka nevím, ale já jsem nepoznal ani z toho obrázku.
Shit, musím dolů. OK, máme už splněný první question a teďka budeme čekat jenom na Hello Neighbor, až tam naskočí jako Terminátor. Jsem tady. Haha, tady ho máš na zemi, už si nedáš kávu, haha. Oh, tady máš petardu, tak jo, paní učitelko, běžte se nalíčit, běžte si na pleťovou masku, ať jste krásná, a jdeme na to. Pleťová maska by byla nanesená, teďka už musí čekat asi jenom na souseda, až teda tady přijde, anebo až si strne teda z obliče, ale ona si strne ještě předtím, než on přijde, protože přece jenom chce být krásná, chce vypadat jako princezna ze zámku, ale no, když vlastně tohle je takový zámek, takže asi by to k ním mohlo jít, jakože princezna ze zámku, a už jde, musím doma tady, dobře? Já potřebuji počkat, ono se jí to zatím slepí samozřejmě, že jo, a hele, dort, a ona se teďka, ona se šla se zřímnout. Jenom s maskou prostě. Proč vám pořád dávají vaši hororovou show? Tak jo, paní učitelko, já vám to vypnu. Já vám to prostě. Já jsem mi to hodil tort do toho a ten tort zmizel. What the fuck, no to je jedno, tak já se tady sednu a už si jde sundat, Doufám, jo. Kokos, to je červená. To je červená grajče. Tak to jo. A tak jo, co se bude dít dál? Proč je černá? How strange. Why would he run? To si děláte srandu. Normálně. Za ním přišel mě čert, vykoukl z těch dveří. Prostě soused tam čekal úplně prostě na svoji milovanou sestřičku s růžemi. A najednou tam prostě čerp. Ne červ, ale čert. Hello there. Já chci jenom chvilku klidně s čertem tancovat. Oh, hello there! Who you're in for a real treat tonight? To se vypadá, kdyby přijel nákladňák. Ale tak to nevadí. Am I not the best date ever? Chodí se k sobě. Pou. OK, takže, paní učitelko, no nic, tak jo, já potřebuji zjistit, kde má jídlo, to je samozřejmě, že bude být v kuchyni a klasika, prostě jdu propáčit jídlo, protože, oh shit, jasně, ona dělá nudle, vietnamské, jasný, mole, objednat prostě od Vietnamců, že, ale ona si chtěla udělat prostě domácí, že jo, samozřejmě, jako, mně je to úplně jasný, že prostě mu chtěla předvést svoje kulinářské dovednosti. Toším veletrhu For Gastro Hotel představujeme spolupráci naší školy s projektem kulinářského umění. No, červy jsou tady, OK, červy jsou tady, dobře. Což znamená, že teďka musím jít dolů, ale musím si dávat pozor. Já chci ještě vyskočit jednu věc, dámy a pánové, takže počkejte. Jo, já jsem si o tom něco zjišťoval a chci něco vyzkoušet. Já potřebuju najít tu paní učitelku a ona je nahoře, tak na to kašlu. Ale chtěl jsem vyzkoušet jednu věc a ukázat vám něco, ale ona tady není a potřeba by šla teďka dolů. Paní učitelko, kde zakraste, když vás potřebuju? Čekujte to tady, hlavně, že tady má obraz svůj, egoistka jedna. Ale má červený šaty, ty jsme ji rozstříhali předtím, tak či už asi nemá, ale má v nich vyfocenou fotku aspoň. Asi nějaký profesionální fotograf vyfotil. Tak jo, paní učitelko, kde pak jste? Jo, vy jste tady, jo, jasně, vy jste v kuchyni. OK, takže pojďte. Jestli mě chytíte, tak dostanete přes pusu. Pančelko, vždycky jak ve škole jsem vždycky seděl a prostě pančelko, tady jsi. Oh shit. Shit. Jo, mám to. Jo, to se mi strašně líbí, že po ní prostě můžu hodit dort vždycky a má ona obličej. To se povedlo, to se hodně povedlo. No nic, tak jo. Já jdu teďka tady. Proč mám pocit, že ona tady vyjde? Jenom takovýho tucha mám, jako, že tady vyjde. Oh, hezda. Ne, ona se kouká na to své jídlo, jasně, já si vezmu hvězdu. Ale já už potřebuji, jestli jdete třeba, nevím, nalíčit, vezmu si radši dort, kdyby náhodou. Tak jo, a teďka už běžte prostě pryč. Ona si normálně. Ty svině, zvedej se! Tak jo, a tady je pokrm, do kterého musím hodit červy, what the fuck, vypadá to jak nějaký klacíky, ale okej, okay, běžím pryč, ona po mě běží. Haha, jsem venku, haha, ty potvoro, já zkusím do sklepa. To já se chci pojít do sklepa, co tady má, doufám, že po mě neběží pořád. Já jsem tady třeba nikdy nebyl, že jo, takže mě zajímá, co tady má. Ona běží normálně furt. A tady si podívat, co třeba nemá nějaký vybavení, třeba jako nějaký zakázaný a proč prochází křovím? No nic, to tady prolezu prostě, já se tady tak podívám, protože ona se teďka co musí udělat, tak musí jít prostě připravit to jídlo, že jo. A do toho jí musí zavolat ještě soused, aby mohla vůbec jako mu to naporcovat. Hele, hvězda, tak zatím tady poberu tady tyhle věci. To se všechno bude hodit energie, ani teďka už nepotřebuju, protože mám full energie a jdu nahoru. Lož se. Halo? Kde je žebřík? Já ho vyhodil! Kam jsem ho sakra hodil? Jo, já si musím zapojit, jestli je beautiful. Jestli je to beautiful girl. A okej, jsou tady na místě. Jdeme na to. Prepare to have your mind blown by my special gun.
Ach jo, to se povedlo, to bylo hodně dobrý, to se fakt povedlo. Ty kokos. No nic, dámy a pánové, to by z tohohle videa bylo úplně všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, ještě je tam poslední pár tady z tohohle valentinského speciálu a to jsou Vánoce. Takže jestli chcete v příštím videu, abych se podíval s ní na Vánoce, dejte na tohle video 1000 lajků a já pro vás natočím Vánoce. Proč ne, sakra, sice Vánoce jsou až za půl roku, ale proč si neudělat Vánoce aspoň u paní učitelky, že jo? Why not? No nic, pokud se vám video líbilo, budu moc rád, pokud dáte like, pokud ještě máte odběr, tak si ho přilažte a já se budu těšit u našeho videa, mějte se krásně a čus, bus, bambus, bum.